Welcome to the 2010 Czechoslovakian Surfing Championships. Sešli jsme se tady v Seniors ve Francii na pláži, aby jsme si poměřili své síly ve vlnách. A letos nově nad Case Wave, což je soutěž o nejlépe budovanou vlnu za celý týden. Honza Klavaňa nevyhrál iba celkovo event, ale vyhrál aj Nutcase Best Wave. Jedna vlna se mi opravdu povedla, za kterou jsem dostal 9,5 bodů, kde jsem udělal 3 zatáčky a s kterou jsem vlastně zvítězil. Měl jsem štěstí prostě na ty nejlepší vlny, no a tak jsem obhájil titul, no a určitě bych se za rok sem chtěl podívat znova.